Čau lidi! Dneska jsme tady zpátky v krásných Bohuslavicích a máme tady po 2 letech nebo po jak dlouhé době další ochutnávku, lidi. Takže se na to můžeme rovnou vrhnout a co bychom vybrali? Já bych vybral tady tu japonskou sračku. Jo, jako první rovnou. OK lidi. Takže Když první se podíváme, tak zezadu, máme japonské klikyháky. tak to máme do roku 2023. Tak já si myslím, že tohle bude skvělá dobrůdka. Takže první bude čich Ale- test. Jo. Nejdřív se koukneme, jako jak to tam vypadá vevnitř. Ukáž. Trošku to smrdí jako skvašená merunka. Ty král. Takže se podíváme Co to je? To je fakt jako varlat. Takže lidi, vemte si každý. Takže doufám, že teďka jíte něco dobrého k jídlu nebo pití. A Udělám ještě větší záběr vypadá to jako jako zblízka. cibulka nakládaná. Co to je? Lidi, hele, chtěl bych říct. Jo, aha, takže je i merunka na tom, ale ona je růžová. Já myslím, že to je liči. Takže to teda je lidi. sakura. Já myslím, že to je liči, ale dobrý. Takže Tak na zdraví lidi. Jo, až takhle. to je fakt nechutný. To je fakt nechutný. Kam, tak to je šílený lidi. Já mám cítím meruňku. Lidi, tak tohle. Tomuhle dávám Hej, to je úplně bod z mazlavý. 10. Jo, kameraman to vypust lidi. Kameram blije. Já jsem to jako jedinej sežral a hele, musím říct, že je to jako extrém, jo. Je tam cítit ta merunka, teda hodně. Je Že to tady žele cítím. s broskovou příchutí. Je to žele, no. A kukuřičný sirup, hlavně tam cukor, je tam i roztok. taková ta jakoby slupka té merunky. A je přímo na tom bonbonu, což nechápu, jak udělali. Vidíte 26.9.2023, takže to je možná ten důvod toho, proč tady musím. To je velké. Takže doufám, že se teďka přesouváme k mnohem lepší Zajíme věci. to, tu chuť. A toto už teda není prošlý, jo. Toto už je teda do roku 2027. Takže o tohle mám velké očekávání. Milka bubly, no. Velká Tohle buba. není ta stejná ta, kterou si utrh Šimon Škoda půlku na videu. Já si teda taky vezmu kousíček, také to vypadá vnitřeček, jo, bílej, white. Krásně to voní. Zajímalo by mě, co je to bílý teda. A můžeme to zkusit. Žeravý white, jdem na to. Jako, Tohle je milé překvapení. je to dobrý, ale co bych tak vytknul, že to bílý, když to koušu, tak si představím, jak když jsem ve školce kousal molitanový kostky, kámo. No má je molitan, mi to přijde. Na mě to je velká paráda. Ale jako chuťově je hodně dobrý. Jo, ještě obodujem, takže růžové. Kolik dáváte růžové kulisce? Tomu dávám 1 podík. Já tomu dám takový přátelský 2,5. Něco takovýho. 2,5, nevím, jak se dělá půlka. To je dobrý den. Tak. Já taky. To se pak druhý jak molitan lidi. Dojte na to. No, já jsem to říkal. Tam máme molitanový kostky. Jako poslední tady máme takzvaně Tripsino. leukémie v balíčku, jo? Tahle věc se hodně jedla na základní škole při odpoledkách. Koukněte dovnitř. Smraďoch. Je to jako šílený. No, tak vůně úplně A není moc dobrá. Jdeme to ochutnat. Takže já stavím v Tripsíni. Už byly to otevřený, protože jsme tady našli. A tak do ochutnávky se nám to hodilo. Jo, takže jdeme na to. Moc to nepřipomíná kuře. Ty král. Není to nejhorší, ale Tak dnešní díl je jako šílený, co se týče chutí. Protože já jsem do toho kousnu asi tím friťák, vole. Normálně v mekáči třeba friťáček. Normálně takhle se mi rozprsk volej, vole, prostě když jdeš okolo toho odpadu s friťákama, tak prostě ten smrad, to je identický. Jako oni, když dělají třeba ve friťáku věci, tak oni to potom třeba sušejí nějak, ale tady to podle mě rovnou mrsknou do toho balíčku. Zavaření, normálně to zavřou a... Jako, prostě podle mě, kdybychom si koupili volej a nalili si ho do držky, tak to je stejný, vole. Tomuhle dávám Takže já tomu dávám 1. 5 z 10. Já 1, kámo. Já je miluji, já dávám 10.
Lidi, to by bylo pro dnešek asi všechno. Dneska to byl takový rychlej díl. Potřebovali jsme něco natočit, aby jsme měli nějaký ty YouTube money. Jo. Aby ty ochutnávky byly víc bohatší. Jo, dneska byla trošku chudší, no. Běželi jsme na poslední minutu do Anna Market. A ostatní členové mají těžkou nemoc, takže když nám přispějete, tak oni se určitě vrátí. Třeba Freeman Bédi, tak Šimon Žrou Škoda. dostal prasečí nemoc. Není to vtipný, já se nesměju a... Určitě nám pomůžete, když dáte tlačítko připojit se, takže... Jo, a ještě je nová funkce a to je nějaký to, jak se jmenuje, ta nová Hype? funkce na YouTube. A nějaký ten hype. Takže kdybyste ho tam klikli, Chtěli mrsknout, tak se říká. kdybyste ho tam chtěli mrsknout přesně, tak ho tam klidně mrskněte, ať nás vidí víc lidí. Tak jo, zatím se mějte a zdar!